It's all right, boy. I misjudged you, and for that I am truly sorry. The Lord is clearly on your side. Otherwise, you wouldn't still be alive. They got Molly. Because of me. But I'm gonna remedy that right now. You go hide yourself. I wanna help. No. Oh, no, no. This is my business now. I have to make amends and seek forgiveness for my arrogance. You get yourself to safety. God has told me to rescue this girl and punish those who took her. And when they have finished their testimony, the beast that cometh up out of the abyss shall make war with them and overcome them and kill them. Takže nazdar lidi, já vás vítám u dalšího dílu Call of Juarez 13. A hrajeme tady z Reverendera, už nám to začíná. Jdeme je všechny zabít. Samozřejmě já tohle moc nemus. Hlavně mi tohle nejde zastřílení, to je na mě moc složitý. Ale to zvládnem. No, tak jsme to tam dopálili. Bude. No tak. Jo, no, se musím soustředit, tyjo. No a jako uklidím tu dvortu. On trika. Takže to je sama cestuta, ne? Ono není. Já myslím, že to tady problém je se spálím. Tam se už tak živit. Nebo takhle. Jde na to. Ještě bomby mělo být. Ne? Se omlouvám, že moc nemluvím, ale soustředím se na to, aby... Dobře. Tak ten dostal pěknou šlehu. Au, to bylo těsně. Počkám, až to dohoří. No. Vlastně uvidím odsaď. Takhle postřílem. Tak. A další, pánové. Ahoj, kde tu jsem? No, tak dobře. Teď proti ní vyběhnu, tak je to docela dobrý, ty jo, mě neví, chudáci. Ano, tak bum. Co tam je, co tam bude? Ukažte se, čekaj, to si vezmeme tohle. Už má hlavu na kaši. No to je dobré, zberem. Dobrý, jsou taky tu ty, už jsme tady. Jsou tam, jo, jsou tam. No. To je papír nějaký. Aha. Tak, jsem toho milem dal dolů. To jsem nechtěl. Jsem milem jakoby schodil hru na plochu. Jen tečeš. Dobrý, to jsme tady a zatím mám chvilku plno životu, to je dobrý. Tak jo. Oh, to musím vzít. Takhle ne. První fail.
Jo, ještě si do mě skopni, ty střel si do mě, nebo já nevím. No. Mám problém. Já to věděl. No, takže až tam dojdu, tak se s váma uvidím. Takže já vás tady zase to, no, vlastně už jsme tady. A půjdeme teda pokračovat dolů. A... Ach jo. A ještě si to tady mám uložený, takže... Tak. Tak, na ně, ještě jednou teda. To je... To bych nevěřil, že lezení nahoru bude těžší než lezení dolů, to je. Mám takový nemalý tušení, že jsem za chvíli přijde. Dobře. Dobře. A je jich tam hodně. A mně se to nelíbí. Ložit. Já nevidím. A oni mě určitě jo. Já tady za rohem, teď jsem ho viděl. Tak, to byl jeden. Tamhle je sice jeden nahoře přišpendlený, ale ten je asi. Jo, no, vidím tě. Levo není, pravo. Naproti. Je někdo? Nevypadá to. Ale nelíbí se mi tady. Romanské ukládání, super. Chladelý. OK, no sakra. To jsou jeden, dva. Jenom dva. Tři, jo, vždycky. Your brother stole my wife, padre. So he had it coming. Now you want to take what's mine? I don't think so, cabrón. I think it's time for you to die. Okay, no. Okay, no. Nestřílet, nestřílet, nestřílet. Hlavně nestřílet, jo. Jak budu střílet, já. Jeden, au, to bolí. No, čeká, si to uložím. A, vystřelil. Jak po něm? Spíš ne. Nebo jo? Proč to bouchá? Mně se nelíbí, když to je tamhle.
F5. Boom. Zase tohle ty dvě, vezmu si životy. Lung, máme stovku. Dáme pět ještě jednou. A prostě tam na ně lítneme. Aha, jo, aha, Tak tohle není dobrý nápad, tak to se můžu nechat zabít. Protože to by bylo špatné. Spojíme, kolik jich tam cca je. Je jich tam docela dost na to, aby jsem to zvládnul. Tak věřím, že to budu zvládnout letím. Je mrtvej? Tak, teď už je mrtvej. Tamhle odsaď házejí dolů bomby. Ten je mrtvej. Ten je asi... ne, není. Ty... díkat zpátky pryč. Tady je bezpečná. Opět uložit. Což si dáme bacha na to. Ukažte se. Ještě tamhle to je, protože tam teď lítají ty bomby, ale oni tam nejsou. Oni ty bomby docela umírají, dynamity spíš. Tam, kluci. Kluci. Au. Bere. Jo, to je ten... všech těch. Jsem tě viděl. Ne, ty za mnou nechoď. Čas jsem levej, no to je hrozný. F5, tady si to uložíme, sice máme trochu méně životů, ale to přeženu, pokud by se tady někde válili. Tamhle jsou dvoje. Třeba ještě 28 návodů, to si dáme ty dvě. Jenom jsem perušil. Tam to pěne rovnou na moru. Tě zabiju, zabiju tě. Je, teď se tady takhle budem střílet, jo. Tak si stejně vezmu toto. Já vůbec nic nedělám. Jak to, že mi nic nedělám? Hodně málo. To se mi nelíbí. Já mu chci dělat víc. Aha, tak takhle ne. Tyhle tím udělám víc. Ale zase se s tím netrefím. To je špatný. A nějak to musíme kučírovat. Ach je. No spíš hlavně mi nesmí dojít náboje. Protože... ale jsem čest život. Chce to nějaký plán, protože... je špatný. Vod. Pátky. A opět. Tak uložíme to. To už mám možná půlku. Čeme, tohle to je lepší, ne? No bohyko. No je to puška, no. A, mám pod půlku. A co? Ne, nemůže. Ale
Jo, díky mi. Jo, tak super, jsme to dokončili, takže tohle to byl zase hodně krátký díl. Což mě štve. No, to je jedno. No to nevadí, no, takže jsme to dokončili, tohle je 13. epizoda, takže nám chybí ještě dvě. Se docela těším, až to bude hotový. 14 vůbec neznám a 15 vím, že je těžká a je dlouhá. Takže na to se netěším. Ale uvidíme, no. A to cca, no, když jsem tam udělal ten střih, tak 16. Na 15 minut, no to bude fakt krátěvučky, tak za to se omlouvám, že to je krátký. A za to já nemůžu, že to je krátká epizoda. Takže děkuji za sledování, určitě koukejte na ostatní videa, jakýkoliv, už je to jedno na co budete koukat, hlavně koukejte. Hlavně lajkujte a komentujte, to je úplně to nejlepší, co mě, nás těší. A uvidíme se spolu určitě u dalšího dílu, takže se mějte a čau čau.